Video, vole. Ty vole. Čo? No nic, tak jsme v Hošticích. To vidíte tady, značka, Hoštice, paráda. Paráda. Projedem tu vesnici. Tak jedeme. Hoštice. Bomba. Pomalu. Ať to stíhám. Jo, ne. Tyjo, tak jsi tady se dočkal, co? To jo, ty král. To je všechno jiný tady. Hele. Ten jelen tam. Kde? Tady, ne? Tady jsi kde? Tady. Tady je ten barák. Dělej, postav to tady a jdeme se projít. Ten jelen. Turisté, vítejte. Parkujte v JZD. 100 metrů, parkujte darma. To počkej, tak kam to mám dát? Nech to tady zatím. Kde je tady? Já to tady chci projít. Dej ten jelen tam. No. Ty, on tam furt je. Tady je stále, ne? Tak to dá cůlně, nebo dá to čeru, tak to.